Ahoj. Ahoj, ahoj. Já jsem myslel, že se zbouchu do hlavy. Čau. Kam jedem? Jedem na Honzíku zápas na Meteor a potom S kým hrajou? Třeboradnice. On sám nevěděl, kámo, včera. Okay. Pak jedem na running sushi se nadlábnout. Utratíme, vole, zase raketu. Připoutej se, prosím. Ty vole, vycouvám to. Už máme chytrý autobusy. Tak mi to podrž. Tutoriál, jak se připoutat, vezmete to, cvaknete to. Pak jedem do Plzně, do fitka, vyzkoušet Max Fitness Hulk Plzeň. Dáme si nějaký vršek, doufám, že tam budou mít jiný stroje, než máme my v Praze, abychom... Kámo! Tady to máš místa jak na nákladák, ty píčo. Ty král. No tak to jsem... Každopádně teď jedem na zápas, který právil můj kamarád. Jdeme do Plzně, teda tam už jsem říkal, že jedeme. Takže dneska koncert Robina Zuta, minule jste viděli koncert Rohonyho. Se založím kanálem, jakoby, pojďte s náma na koncert. Jo, uděláme content na tom, že budeme obcházet prostě koncerty v Praze. A budeme po celé hodnotit. republice. A budeme prostě hodnotit, kámo, budeme prostě na všechno možné. Ozveme se vám ze zápasu. Tak jo. Jsme se prostě kurva zastavili tady uprostřed mluvit. Ahoj Lukáši, jak se máš? Byli jsme s osobním řidičem. Jsme vlastně, co to je, Stříškov, na Stříškově? Stříškov Ládví, to je takhle krásný. Má druhý stadion Meteor Praha, kde hraje náš dobrý kamarád Honza Král, budoucí reprezentant. Jdeme ho podpořit a doufáme, že vyhrajou. Tak pojďte se podívat s náma. Možná bude hrát druhý poločas, aby to bylo tady na té straně. Jsme za rizika. Konec prvního poločasu, stihli jsme třeba 15 minut. Myslím, že bezkonkurenční Meteor. Drtí Třeboradnice. Nemohl jsem si vzpomenout na název druhého Já nejsem klubu. jistý, jestli jsou Třeboradnice. Krás taky nevěděl. Asi jo. Dnešní počasí je skvělý, ideální na fotbal. My jsme ve vestách. Podzim prostě byl nakupovat. Podzim má černou mikinu, černou vestu, krásné nový džíny. Tak. Ještě mu chyběly danky. A byli bychom stejní, protože já jsem si vlastně ty džíny, co on má, tak já jsem si je koupil třeba měsíc, dva zpátky v záře. Ještě tady jako s podzimem a s králesem. No, tak jedem v autě a já. Máš pěkný džíny? Pak se kouknu na sebe a počkej, ty máš stejný džíny jak já. Ale tak jako u nás to není nic novýho, že jo. Do fitka chodíme stejně oblečen, mimo fitko chodíme stejně oblečen. Jsme takový brother for another mother. Je to přátelské utkání. Rozťukávají chlapci z protějšího týmu. Ještě si s ním vzpomenout, jak se jmenuje. Ne, nemůžu se vzpomenout. Se ozvem po zápase, půjdeme se ve studiu. Když se zápas ke konci, kamarád Honza nás velmi zklamal. Přišli jsme na poslední 10 minut prvního poločasu a Borec se střídal. Mysleli jsme si, jelikož je to přátelák, že se vrátí do hry. Ano, tak. Kobe. Vyšší liga NBA. Chtěli jsme udělat Honzo po zápasový rozhovor. Teď je momentálně ve sprše. Počkáme, až vyleze ze sprchy a uděláme s ním zhodnocení. Zdravím. Dobré dopo. Jak se máte, kluci? Honzo. Večer na tvůj zápas ty nehraješ, ne? Je to sport. Ukázalo se, kdo je lepší a já to nebyl. Kejmě mě, až budeš natáčet. Už natáčet. Takže nacházíme se tady po zápase, máme tady nejlepšího hráče utkání, tak s ním uděláme krátký rozhovor. Ahoj Honzo. Ahoj Lukáši. Co, jak byste nám zhodnotil dnešní utkání? No, byl to fotbal, no. Hrálo se na 2 branky. Jeden tým hrál líp na 2 branky. Máme v píči rozhovor. Máme se za malou vložku. Jsme vyhráli, ale výkon stal pěkně za hovno. A uvidíme příští týden, no. Tam je to důležitý a tam se budou rozhodovat. Kdo má lepší koně. Tak jak jste říkal, byla to tady generálka na první mistrovské utkání, proč jste hráli jenom poločas? Tak měli jsme hodně kluků v manšaftu, sešlo se nás asi 20 dneska, musíme dát čuchnout každému, nemůžou hrát ten nejlepší. Tak hodně štěstí příští týden a ať se daří.
Děkuji moc. To bylo všechno po zápase a vidíme se příští týden na prvním mistrovském utkání. A ty, my muscles are getting big. No, takže, čau. Natáčel jsou do budy? Jo. Jedeme z Honzíkového zápasu, dáme si oběd, jedeme na running sushi, potom se přesuneme do Plzně, kde budeme cvičit. Asi budeme mít celý odpoledne na to cvičení, takže si to uděláme hezký, pojedeme nějaký vršek, kompletně nějaký doplňkový trénink. Prostě uděláme si srandy ve fitku. Budeme tam třeba 4 hodinky. Jo, prostě uvidíte, jak funguje náš trénink, jaký jsme... Zrůdy. Zrůdy, ano. Teda proč jsme takový zrůdy? Jak trénovat tak, abyste vypadali jako my. A abyste věděli, co nedělat. Teď se to chtěl říct, nebo budete naopak vědět, jak netrénovat, abyste vypadali jako my. Tak, nevím. Jsem ještě jeden spolu starý nejden, tyhle. Jaký body za 90, ne? Jak tam hlad? No, that's what I'm talking about, nazdar. To tady minule nejelo. Tam dej mi ty krevety. Tvojí krevety. Vypadá to stejně. Co si rád pane? Něco mi vyber. Máme všechno. Vyber mi něco. No tam, to nemyslíš, ne? Děkuju. Architekti. Doufám, že se rozpadlo. Máme nabitou. Do prdele. Já to zkusím jinak. To je ono. GT kekesa. Napapali jsme se a pojedeme na směr Plzeň. Co tam vzadu poprdáváš? Omlouvám se za odmlku. Ty vole, já se chci ještě vyndat kabel na celý mobil. Jsme v garážích. Jedem do Max Fitness galerie Plzeň Slovany. Tak jedem. Rychlý občerstveníčko. Pokračujeme dál směr Plznička. Nic z toho nebylo přes noc, baby. Všichni řvou. Oh shit! Legendario. Nalej mi ten elixír. Nalej mi ten elixír. A když jo, tak jenom chvíli. My jsme seděli se Zoom, ty mi rozlajkem. Dávli stejnej shit, jenom jinej den na sever. Tady o dost lepšímu, prdina v píči je v rozkladu. A to všem dělal, že brázdy. Ujni, Ven to na bourách. Jo, tady jsem já. Čuky, si vez na TikToku. Ty jsi kokot na to džau. Ty podkovy, na noze mám rýbuky, tancuj si furt. Odjeli jsme do Plzně, jsme v garážích, jdeme do Max Fitnessu. Čau. Tady balíme se. My se totiž stěhujeme potom k Honzíkovi. Tak je mě. Tak skvělý být v cizím městě, s cizí ženou, v cizím pokoji. To je od taky někoho, ne? To je cizí. Perigon! Jsme ve fitku. Tak co, Honzo? Co první dojmy? Je to menší, ale třeba menší umím pracovat, takže... Tam z toho zrcadla znám z Tinderu asi tak 20 holek. Fitness galerie Plzeň, nic moc, zatím z prvního dojmu. A prostě půjdeme asi to, co nás zrovna napadne. Nebudeme si nic plánovat. Mám tady cvik, vytáhli šelámky. Procítění prsou.
vypadám tam na krajíče, ty kokote. Jsou desítky, no, ale to je 120. To se ani nehlo. Já jsem zklamán za něj. Jestli chtěl někdo trénink, pište mi, nebojte se. Tohle to píše. Takhle. Odcvičili jsme Max Fitness Slovany. Jaký z toho máš pocity? Myslím, že pocity můžeme vidět na našich výrazech. Jeli jsme sem s tím, že zkusíme konečně nový fitko. Těšili jsme se na to. Bylo nám doporučeno, že je to nejhezčí fitko ze 4 plzeňských. Takový vibe komunistický to má tady. Máme ještě 4 hodiny do koncertu, vůbec nevíme, co budeme dělat. Skočíme si na jídlo. Budeme se v autě a budeme koukat na TikToky. Kámo, to není špatný nápad. Reálně tady ten vlog má být o tom, co fakt děláme. A my tam celý... Budeme jenom jíst ve fitku a koukat na TikToky. Kamo, a tiramisu za 78 korun. To je doslova zastý. Doslova zastý. A to avantíčko. 2, 3, 4. Shodli jsme se s klukama, že se půjdeme na večeře do Mekáče. No právě, 3 kila, by to bylo 6. Aktualizace. Jsme v Mekáči. Já jsem si koupil Tasty Cheese, Egg Wrap. Dal jsem ti ty burgery. Posedíme chvíli na parkovišti, je 8 hodin. Robin začíná v 10, takže přijdem tak na 9:30. Budeme zima do píči. Zdravím, jsme tady. Hej, dělej! Mega málo stupňů jsme v tričku, protože tamhle parkujeme. Ozvem se zavnitř. Čus. Je to super, užíváme si to, už se to rozjíždí. Česká Florida, místo na zemi, na střechu paneláku sedla vrána. Jste tady dneska, Plzeň? Česká Florida, nejhezčí místo na zemi. Jdeš proti nebo s náma, svět se točí, mám zázrak a bábo. Svět pod náma se benzo, ale stejně mám tempo jako Tenzo. Čus, jdeme z koncertu. Žádná změna, stejně jak minulý týden. Na Rohonem jsme spocen. Plzeň nebyla tak špatná, co kluci? Jakože bylo tady málo lidí, divný lidi, ale bylo to dobrý. Je to takový jiný. Je to taková vesnická zábava. Totální zabíjačka. Kalili jsme s Robinem, jo. Teďkon vlastně jdem si koupit něco na benzínku, převlíkneme se, ať nejsme nemocní. A pojedeme pojedeme prostě ke Králisovi domů. A zítra ráno jdeme cvičit nohy. Myslím si, že už nic nenatočím. Lukáše, rozluď se. Ahoj vlogisci, bylo to super. Mějte hezky, doufám, že se dobře vyspíte jako my a vidíme se příště. Tímto vlogem nekončíme, pokračujeme dál. To je teprve začátek tohleto. Měli bychom ještě natočit zítřejší fitko. To uvidíte v dalším videu. Už teďkon to bude dost dlouhý. Jestli vás to baví, nezapomeňte zanechat like, odběr a sdílej. Čau.